soutěže Ajka. V sedle sedí Iveta Bílková. Červené. A nemá přísedícího, to znamená, že pojede asi bez přísedícího. Takže máme přísedícího, konkrétně je nepocíveném králičkovi. To je žluté, takže pro pořádek tím jaká bude to červenáme, dávím tím škodu, to je žluté, a i krát bude za kusná hněvé. Ustatováno. Ustatováno. Možná, že bych si to byl přesedící, že je to pohodička žluté. No, uvidíme. Přátelé, významné slovo. Vypadněte, že můžete získat velmístí do toho boli a vyhrát hodnoty ceny a dále u vstupného zpátky místí do soutěže o nejsympatičnější hrabku. To znamená, vypadněte výsledek a urna na mezování a toto místí do toho.